Takže čau, já jsem Falenka a vítám vás u... Počkej, tohle je můj kanál, já jsem Falenka. Tak zkusila jsem. Já jsem Aves. A my jsme si pro vás připravili... Guess the body part. A o co v tomhle videu půjde? Takže jedeme mít zavázaný oči, vezme ten, co nemá, tak vezme jeho prst, ukazováček, že jo? A teď prostě ten, co nemá zavázaný oči, tak nastaví nějakou část těla, takhle to prostě přiloží a musí jakoby poznat ten, co má zavázaný oči, o co jde, o jakou část těla jde. Takže jakože teď to byla ruka, kdybych řekla ruka, mám bad. Jo. OK, takže jdeme na to, dej mi prst. A... Ještě si to... To je u prstu. Že jo? Ukaž na druhé ruce, kde se myslíš. Někde tady. Ale je to něco s tím, co s prstama. No, rozdíl řekni. Mezi prstama. Ne, mezi ne, jakože. Myslíš tady? No. Ne. Jakože máš nějak takhle. Jo. Já vím, že vypadáme ke dlubna. Ale okej, vem si můj prsa, pojď na to! Hej, co to je? To je krk? Ne. To je, když mluvíš, to je tady. Tvář. Ne. To je dlaň. Ne. Hej, to si dělá, co to je? Co to je? Zkus, no dělej. Au. To je tady zuby, vole. Ne. Ne, počkej. To je tady, počkej. Ne. Jo. Tady? Jo. Fu, a proč to tam máš tak měkký? Neboj. Ale jen prst. Fuj, co to je? Nekoukej. Neboj, já mám fakt zavřený oči. Já to takhle nepoznám, to musíš víc. Tak prostě... To je na tom, na ruce. Tady to. Ne. Tohle, že? Ne. Na noze. Hádej a dej hlavu víc nahoru. Já mám zavřený oči. Je to něco na, jakoby... Něco jako s tím kloubem. Nebo něco... Vole, ne, nemám kloub. Všude. Nevidí, ne, tady není kloub. Nevím, ale něco... Je to něco s prstem. Tady to není prst. No ale je to za prstem. Jo, je to za prstem nějakým. Na noze. A tak já nevím, třeba řekni pata, lítko. Já nevím, jak se tomu říká. Tak ukáž na své. Počkej. Není to tady? Chodidlo tady. Nic říkám za prstem. No ale viděla jsem, že to je tam. Ok. Můžeš. Já nevím, jako jestli to... Takhle. Ty pojďme, asi znamený. Je to... Když mluvíš, seš... Takže je to tady. Ne. Tady. Ne. Ale mluvíš, takže... Ne. Ne, tady. Ne. Ty vole, počkej, tady dýcháš, takže je to... Tady někde. Mm-mm. Tady ale. Ne. Na obličej. Ne. Já nevím. Chceš to říct? Počkej, když mluvíš. Tady spánek. Ne. Čau, něco jsem. To si děláš, brda. Co děláš? Neboj, dej mi prst. Dej mi prst, neboj. Ne, já se bojím. Tyma, jsem tady, mám tady hlavu, asi tak. Pupík. Ne. Tak asi pupík, jo. Co to je? Není to přímo pupík. A to jde tam. Jo. Pot? Pot? Jak to může být pot? Na břichu. No. Aleluja. Víš, kde to bylo? Tady. Ty vole, už zase něco měkkýho. Ty tvář? Tady. Jo. Koutek. No, tohle moc nápadný, to jsem tam chtěla rovnou nějak strčit. Ani nekoukám.
Rameno. Ne. Oh, já vím tady to. Jo. Ale úplně fuj. Ne, loket to byl. U ruky, že jo? Ne. Ticho. Ne. Takhle tady. Ne. Prdel. Jo. Já jsi prdel. Koukni se. Andro. Tyve. Brada. Ne. Něco ale. Spánek. Ne, něco. Krk. Ne. Tady ohryze. Ne? A je to tady někde? Jo. Tady někde? Ne. Tady to tvrdý. Ne, tohle. Vlez. Fuj, to tam nemám. They see me rolling. A. Takhle. Není to jazyk asi, ne? Tvář. Ne. Je ten co s hlavou? Ne. Co obličejem? Ne. Romero? No, dejme tomu, bylo to tady. Tak se asi odkry, ne? Tady. Ucho. Nos! Jo. Nosní dírky! Boj! U oka. Ne. Jazyk. Fuj, co to je? To je nechutný. Co to je? Uvidí. Ne, Ježíš, není to nechutný, jen se ti to zdá. U oka, nad okem. Jo. Ne. Nad, tady to nad okem. Fuj. Jazyk. Jo. Vlasy. Koza! Prdel sněla horší. Ok, ok, takže tady to je všechno. A my se s vámi loučíme. A čau. Já tě nevidím. Já nic nevidím, kde je ta kola? Počkej, počkej, tak, pojď sem. Počkej, takhle pojď sem. Teda, žda!